Takže čau lidi, vítám vás tady po hodně dlouhé době u dalšího let's play. Konečně se mi vrátil tablet z opravny, byla tam nějaká porucha vnitřní paměti a bylo potřeba mít nějaký datový kabel, protože tablet neměl absolutně žádnou paměť. Nebyl se schopný zapamatovat Google učit na více jak 3 vteřiny, takže mě to vlastně ani nepřihlašovalo. A ten tablet nebyl schopný dělat vlastně vůbec nic, byl úplně k ničemu. Takže asi po městě se mi vrátil přímo od výrobce, tady v tom místním servisu s tím prostě nedokázal nic udělat, akorát to tak trošku jako dojebal ještě víc ten tablet. No jen skončili jsme minule u 11. levelu, já jsem to rychle dohrál k 11 a můžeme se vrhnout na 11. Samozřejmě videa už by zase měl vycházet nějak pravidelně, zase se chci vrátit trošku do starých kolejí a nenechat to jen tak, že jo, zase jakoby, že tak řeknu, ležet ladem. Protože o to nikdo nestojí z vás, doufám. Jinak vážně děkuju moc těm, kteří mi zůstali věrní, jestli teda mi někdo věrný zůstal z fanoušků. Jestli se na mě všichni nevyprdli. To je debilní kolo. No, takže prostě vám všem moc děkuju, co jste čekali na video, nebo aspoň na vysvětlení. No ale teď to vážně hrozně failem. Děkuji vám prostě moc všem za vaši trpělivost, jestli jste někdo čekal. Já jsem to taky celý nervózní, protože mě zajímalo, co s tím tabletem je, že jo. A když mi nikdo nepodával takovou dobu vysvětlení, tak jsem byl hold prostě trošku nervní, no. Ale to je snad pochopitelný, že jo, když prostě máte nějakou věc z neznámého důvodu a vlastně vám ten důvod nikdo neřekne. Vlastně já jsem se ten důvod dozvěděl, až když tablet přišel, vůbec mi nepsal, co bylo cílem reklamace, nic takového, já jsem vůbec vlastně nevěděl. Takže jako jsem byl fakt hodně zvědavý, co s ním bylo a nakonec jsem se dozvěděl to o tom datovém kabelu a o té interní paměti, že tam bylo prostě něco hodně špatně, no. Tak. 11. kolo uvidíte již po 3. v mém podání. Jinak nevím, jak dlouhý chcete díly, jestli vás baví 5-10 minutový díly, 15 minutový díly. Já stejně díl jak 15 minut natáčet nemůžu, protože jsem si to ještě neposlal tu YouTube SMS-ku, takže zatím můžu nahrávat videa do 15 minut, takže se budu snažit dělat maximálně 15 minutový videa. Podle mě delší byste nikoho nebavili. Díváme se. Jinak doufám, že mluvím moc nahlas, že jsem nějak nevyšel ze cviku za ten měsíc. Já doufám, že ne, že mluvím nahlas dost. Tak, fajn. Tenhle power up jsem teda ještě neviděl. Co to dělá? Je takhle. No tak to je hustý. Musím říct, že to je asi jeden z nejlepších power upů, co jsem tady viděl. A fakt strašně moc se mi líbí. Jinak doufám fakt, že jste nebyli naštvaný, já jsem podával první 2 týdny nějaké info o tom, co se děje, proč netočím a tak. Pak už jsem se na to trošku vykašlal, protože jsem napsal, že tablet byl poslán k výrobci nebo do opravy prostě a pokud jsem se o tom nějak nezmiňoval. A včera tablet dorazil, tak jsem se s ním nějak pošolíchal, že ho seznámil jsme se znova a tak. No a dneska už točím nové video. Jinak je pátek, svátek státní je. V podvečer. Nevím, jestli v 8 večer je podvečer, jo, ale říkejme tomu tak. To jsou co mořský koníci. Nebo co to je, motýly. To pak mořský koníci s křídlama. Nevím, jak jako pro vás, ale pro mě to jsou mořský koníci s křídlama. Tohle se mi povedlo. Když tedy jako jich je tam 10 a já jsem jich zatím odstřelil pouhých 7.
ještě mi zbývají, takže jinak do komentářů mi pište, jestli mluvím dost nahlas, jaký hry chcete a podobně, však vy už to znáte. Já doufám, že nahlas mluvím dost a že mi pošlete nějaký nápady na hry. Tak vás o to celkem dost prosím, protože tako sám jako nevím, co by vás mohlo zaujmout, nezaujmalo by vás to. A nechci točit něco, co někoho nezajímá, že jo. Jestli vás nezajímá stále, tak to klidně řekněte, jako, já se neurazím. Já to točím pro vás ty videa. Samozřejmě chci taky točit něco, co mě bude bavit. Takže omlouvám se předem všem, jestli mi tam někdo pošle nějakou hru, kterou nebudu chtít hrát, tak si ji prostě asi nezahraju, protože když to bude nějaká kravina nebo hra, žánr, který já vůbec nemusím, tak absolutně nebudu mít chuť něco takového natáčet. Fajn, tak se vrhneme ještě na level 13 a tímto bych asi dnešní díl ukončil. Uvidíme, jak na tom budeme časově. Podle mě už točím ale celkem dlouho. No tak tohle je bomba. No ty kráso. No tak to není zas tak těžký, jo, ale prostě naštve to. Stella power up. Yeah. Fajn. Dobře. Teď nám asi červenou, když ji tam trefím. Netrefím, to bylo jasný. Tak ale už. Chtělo by to tu žlutou nebo oranžovou, nebo co je to za barvu. Podle mě je to něco mezi oranžovou a žlutou. No, konečně. Tak. Já si myslím, že pro dnešní díl tohle všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Jestli se vám líbilo, zanechte like nebo odběr, popřípadně video sdílejte. Já jsem Jindra a mějte se.